Red Dead Redemption 2. Tohle je asi ta čtvrtá kapitola, mám pocit, nebo... No, zkrátka minule nějaká skončila. A taky jsem si všiml, že je to poměrně potichu. Tak, to by to mělo vyřešit. No. Tak. Konečně, tady někde ve městě. Což je pro mě úplně nový. A samozřejmě, i tady mám bounty, aby to... Nevyšlo ztratit z tradice, no dobře. Ale tady bych se mohl možná konečně nakoupit, že jo? Možná, že je lepší, že jsem nenakupoval tam předtím. Protože tady není nikde na nějakých vesnicích seženu leda hovno. Tady nějaký město aspoň, tak tady bych mohl pořádně nakoupit. Začneme tu tím. Jo, teďko, když už jsem teda tady takhle nějak dál v té hře, nevím teda jak daleko a nechci to vidět, tak bych chtěl mít ty pořádné věci. Pořádný hadry, pořádný koně, ale nestůj na těch kolejích, ty vole, kolikrát ti to mám říkat, sakra. Je to osudný. Tak, kdeže byly ty stáje tady? Jo. No možná jsem tam na tom koni mohl rovnou přijet, asi je to na to i takhle dělaný. Tak. Nemusím prodávat Zoru, jo, můžu si ji nechat vlastně, to je pravda. A já si ji chci nechat, protože už jsem s ní něco zažil a už tam mám nějaký bonding level a podobně. Ale tady bych si mohl koupit, no, tady už jsou nějaký pořádný... drahý koně, co? Zase všechno mail do prdele. Ten chytnul žloutenku nebo ho někdo vyvál v bahně? Čekat, kde jsou ty statistiky? Tady ten je ku podivu asi nejrychlejší, co z tady z nich. Jo, ono se to ještě tady, handling dokonce, se to ještě jinak řídí. Já chci, aby to bylo rychlý. No, teď baborať. Ježiš, tak to bude těžký. No. Takže. Je to mužské pohlaví. Takže by to chtělo nějaký ryze koňský jméno. Jo, to bude ono. Tak, teďko si Jerika trošku vylepšíme. Čeká, upgrade? Ono to je... Jo, takhle, jasný. Už jsem se řekl, že si můžu vyloženě vylepšit i tu rychlost. Mám tolik prachu, že už ani nemusím číst, co to dělá, jenom se můžu orientovat podle ceny, ne? Tak. Dokonce tuto, jo, se tady dá koupit, aha. No, tyhle ty kovový vypadají dobře. Počkej, ono to, tady se dá troubit na koni, proč mi to nikdo neřekl? Já teda doufám, že to správně chápu. Co tady furt kecáš, nech mě vybírat si. A drž hubu. Já ani nevím, co si vybírám, ale to je asi jedno, ono to nejde totiž otočit. Jo, to je nějaký ten, jasně, blanket. No, to bude stačit. Třeba tu ten. No. Tak. Já ani nevím, jak to ty koně běžně mívají, jo. Abych tady nevytvořil nějakou úplnou sračku, tak já tam dám tu normální. Čekej, ještě barva se tady dá vybrat. No. Jo, dobrý. A... tak. Případně, jo, to je zase jenom tuto.
A tady si můžu koupit tyhle ty sračky. Aha. Ale do něčeho investujeme tady, nebo to není investice, kurva, když se z toho nevrátí prachy, že jo. Si pletu pojmy. No. No, vypadá dobře. Tak, ukaž, jak seš rychlej. Ono to tady ve městě asi nepůjde, co? Možná. Nějak rozpálit, to nevadí. Co jsem chtěl dalšího si koupit? Hele, tohle to vypadá dobře. A dokonce je tam otazník, ideálně bych se mu vyhnul. A šel za ním, až budu potom venku. Jo, přesně tak. Tady jezdí tramvaje dokonce. Jo, pravda, oni už v té době je to, no, jezdili tak nějak. Nebo začínali jezdit. Tak. Já vůbec nic nepotřebuji, já vůbec nevím, o čem to tady kecáš. Od tebe určitě ne. No docela blbě, nemůžu se trefit do dveří. No. Jsem rád, že je tady tuto pro líní lidi, že jsou tady rovnou hotový outfity. Tak, všechny. Co víš? Jasně, že to nejde, kurva, já jsem tušil, že to nepůjde. Protože to vypadá až moc dobře, že jo? Kdyby to tady aspoň bylo znát třeba jako rovnou, jo? Že to nejde koupit. Taky určitě nepůjde, že? Jde to. Skvělý. No, ještě by to chtělo možná trošku ostříhat a bude to nový kůň, nový město, nový hadry. Francouzská, jo. Ale kde byl ten otazník? Tady. Co se tady všichni diví? Jste nikdy nevěděli někoho, kurva, jak jde na koni po schodech? Je to až tak divný. Jo, nádhera. Greatly improve the lives of our nation's heroes and their loved ones. Excuse me, sir. Can I bother you for a minute of your time? Nikdy to není minuta. Alright. Can I tell you a little about what we're doing here? Sure. Less than a minute, I promise. We're trying to raise money to build an expansion to the Quincy Harris Memorial Hall, a shelter for homeless veterans and their families. Can you help? A donation of $20 would put us well on our way. To člověk se bohákne do nových hadrů a hned vypadá bohatě, že po něm chtějí prachy. Ale potřebuji lepší honor. Že tady máš. That's very kind. What is your name, sir? Jo, v nejhorším se vrátím a potom ti to vykradu, kdybych náhodou potřeboval nějaký prachy zpátky. Ono to fakt jde vylutit. You have a great day, Mr. Morgan. Tak. Hej, ale tak tohle je naprostá nádhera. To si děláš prděl. Wow. Já to tady jsem to v životě neviděl, jo? Nikde ani. Nebo tady to město jsem snad nikdy ani neobjevil. Ani v onlineu, že bych o něj zavadil možná. No tohle určitě ne. Zkrátka vypadá to nádherně. To jo. Dobře, tak co teď? Jo, jasně. Ano.
To říkal minule. Co to bude, Saint Denis? A jdeme sem. Ale dá se jet tou tramvají? Nebo co to tramvaj udělá, když tady budu stát? Cornwall, ha. Parchant jeden. Chtělo by toho zase vykrást. No tady se nemusí řešit zastávka, rovnou vystoupím, jo. Zajímavý, akorát já potřebuji na druhou stranu. Do prdele, nevadí. Tak pojď. Ve to slunce mě kurva sere. Ono tady prosvítá mezi mýma roletama, nebo co to je. A hlavně sem pálí už třeba 6 hodin v kuse, úplně brutálně. Já bych se o ty skla... Já bych se na těch sklách mohl normálně usmažit vejce. To je problém, když je okno, který má jenom 2 skla. Proto se začaly dělat ty, který mají 3. A ty už nemají tenhle ten problém. Je další? Ale jo, tak pojď. Sakra, tady ve městě je to drahý, jsem tady chvilku už jsem utratil. Já jsem čekal, že vytáhne nůž a že mě bodne ničím. Jo, to věřím. No jo. Tady je frantíků všude. Vůbec zemi, co jsi nasranej ty? Jsi tady ještě vyděsil pána s trumpetou, vidíš, co si to udělal ty... Jo. Ježiši Kriste, drž hubu. Nebo ti přijdu jednou ubalit. Už bych to dávno udělal, hele, tady aspoň... No, ve městě nemá tady ten problém, jak když star... To si děláš prdel, ne? Na rozdíl od vlaků, ty tramvaje aspoň zastaví. Jak disturbing? Hej, to si fakt děláš prdel. Co jsem tam udělal, kurva, já jsem se chtěl poslechnout trumpetu. Debil zasranec, skurvenej. Zasraný francouzský čurák, fakt. A jak já to vysvětlím, tak... Vždyť mě za tohle to nezatknou, ne? Přijde mi blbý a hloupý zdrhat, tak prostě... Co to vole kurva je tady furt vole, zasraný město, na vesnici bylo líp. To si děláš fakt prdel, to jděte do prdele ale, fakt jsem nasraný za tohle. Se ztratím, pak půjdu zaplatit tu skurvenou bounty. Oni jsou tady úplně všude, ale. To je to zase není možný, ne? Jako seriózně, co já jsem udělal blbě? Já jsem neudělal jedinou věc blbě, já jsem si tam jenom stoupnul na veřejné místo. Kde očividně je to zamýšlený, ne? Aby se tam někdo stoupnul, když tam je nějaký takovýhle performance streetovej, tak... Nemusím zdrhnout ještě dál, že ne?
No. Tak. Takže. Už nevím, ani nevím, co jsem to chtěl dělat. Jasně, zaplatit bounty. A to je... Jak to, že je to všechno zamčený? Já nepojedu takovou skurvenou dálku. Jestli s tím má někdo problém, tak ať mi přinese složenku někam na ulici. Ale do hajzlu, tak já to fakt půjdu zaplatit, no dobře. Teda tohle mě začíná úplně neskutečně srát. Seriózně. Já tady budu prvních 20 minut, kurva, řešit takovýhle pičoviny, když jsem si jenom chtěl poslechnout, tak NPCčko hraje na hudební nástroj. Jebat tohleto, takovýhle stračky. To je tak strašně refer. Kde je kurva ta značka na té mapě do prdele? Proč jsem to tam asi dával, že jo, před chvílí? Já musím do jiný post office, tady to nemá smysl, že jo. Ty vole, to mě fakt ale poser. Já to seru. Já to tady budu řešit takovouhle dobu. Chcete mě zabít, jak si mě zabijete, kurva? Já jsem si přišel zahrát do prdele, neřešit takovýhle hovna. Do toho. Mě to úplně uprdele, hlavně když mi dáte pokoj. Neřeknu, kdybych tady dělal bordel, fajn. Ale já jsem nedělal vůbec nic. Tak. Zaplatilo se to aspoň samo, to slunce, který mi svítí do očí. Už mi jaký... Ne, nezaplatilo se to samo, akorát mi strhli prachy. Tak, občas prostě člověk musí jít a zabarikádovat kompletně v okna, aby sem přestalo svítit to skurvený sluníčko. Tak. Už jsem salek, že zase začne držkovat, že jsem hledaný nebo co. Já si to dojdu zaplatit, asi bych ani nemusel, ale ať je klid, tak holt jo. Třeba tady cestou potkám nějakou random misi ještě. Tady jsou všichni nějaký hrozně protivní v tom městě. Teda je možný, že jako tady občas jedu v protisměru nebo co. To se na vesnici neřešilo. Cepa, ty taky? Zaplatím úplně všechno, dejte mi už s tím pokoj. Tak, spokojený. Nedoufám, že už ne. Tak, co teď? Teďko bych konečně mohl dělat útos, že jo? No jasný.
Ježiš, sorry, já jsem si tě vůbec... Do píče, ale no tak. Já to fakt vypnu tu hru. Já jsem se díval na FPS. Já tu hru půjdu vypnout, já na tohle fakt seru. Já to fakt seru, ty. Je tady někde nějaký reload nebo něco? Mě to nebaví. Absolutně ne. Fakt bylo na tom venkově líp. Co to je? 18:39. Zasraný město. Jo, tak takhle jsem se jako u příběhové hry hodně dlouho nenasral. Tak, dobře, takže fajn. Třeba se na to za chvilku zvyknu a bude to v pohodě. A kamže jsem to chtěl jet, už teďko teda po třetí. Ale předtím to nebylo tak velký. Kdo ví, co to znamená? Taky pěkný, je to tady hodně dobře osvícený, no. Co pa je zase tam? Ani nevím, jestli se do toho chci míchat. Někdo tě poblil z okna? No ano. Jo, tady přímo, dobrý. Ale proč mám nějaký úplně buzeranský boty? Jsem si teďko všim. America's very own Gamora. This city's all of the same to me. So, how you get on? I've been asking around about Mr. Bronte. And from what I've heard, this establishment is our best lead, but I haven't had any joy in there so far. So, I should just give it a shot? I think so. Just keep it cool. You know me? I'll meet you back here anon. No, nová hospoda, tyjo. Jsem zvědav, kdy mi tady zase někdo rozbije držku, na co čumíte všichni. Tady jsou fakt lidi divný. To mám jako na čele napsáno vesničan. Bylo mně přijít, že sem vůbec nepatřím. Že je to na první pohled vidět, nevím. Not unless we all get washed away. Every year they say that's gonna happen. It ain't happened yet. Let me tell you something. The rest of the states they lucky to have. Tak jsem tady u holiče nebo v hospodě. Hej. Probably run back to Britain with the tails between their legs at the first sign of trouble. You got that right. Now, how can I help? Whisky. Sure. A konečně, whisky man, to beru, lepší než vesničan, že jo. I don't know what business you in, but leave it, friend. You and your pal that was in here before. Bronte? Angelo Bronte. Mr. Big,
Italian spaghetti eating long streak of piss big. And he makes my skin crawl. I'm so squally a cocksucker. You know what I mean, friend? No, popravdě ne, ale. Well, I reckon you talk to them kids in the alley, they'll know, I guess. Oh, and friend, you be careful now. Immigrants, they're not to be trusted. To jsem poznal. Díky jednomu zasranému Frantíkovi jsem tady zdrhal. Ale má fakt teplý boty. Co to je, kurva? To patří k tomu outfitu? Ej, vole. No tak s tímhle bych se určitě pro mejdlo nebo hejbal. Ale co, až půjdu kolem nějakého obchodu, tak si koupím jiný. Čekaj, to je nahoře asi, co? Hádám. Stejně, tyjo, abych řekl, že dřív, když člověk chtěl dát všem najevo, jaký je snob a koko, tak si nechal narůst přesně takovýhle vousy. Aby prostě byla ta úplná jistota, že to úplně každý bude vědět. Čeká, to asi není ono. Já nevím, kam se po mně chce, abych přesně šel. Jo, takhle, aha. To nevadí, jak se tady rovno porozlídnu. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Nevím, jestli tady vůbec mám co dělat. Ale. Tak, já jsem to chtěl přeskočit tam, ale to nevadí. Aspoň jsem si ušetřil cestu ven, nebo zpátky po těch schodech dolů kolem těch blbých snobů. Pardon me, but have you seen any kids around this way? Yeah, I think I heard a few in the other courtyard up ahead. You can get through on the left there. Dík. So are you done with the silent treatment now? No. To tady tohle vypadá fakt pěkně. Fakt jako úplně nový takový, jak to říct, prostředí, ano. Hey. Hey, you got a cigarette, mister? Maybe. Huh? V tomhle věku? A fellow named Angelo Bronte. Italian. I know him. Everyone knows him. Where is he? We'll take you to him. What it'll cost? I reckon I can pay. $5. Where does he live? New York? I'm an entrepreneur. You don't want to pay, then I don't want to walk. Oh, man. That's a bad breath. Here. Come on. This away. Let's go, mister. You coming, Cleet? Stay close. Easy to get lost around here. Oh, to na to už jsem přišel. You new to the city, mister? Pretty much. Don't worry. No one knows it as good as me and Cleet. Is that right? Hope you won't need his services, but you got the doctor on the corner there. Nice enough, fella. That's Baird and Schreiber on the right there. Famous bookstore. Not that I'm much of a reader myself. Now over here's a real piece of art. That's the Church of the Holy Blessed Virgin, mister. To je docela dost zajímavý název. Which is in France. You been to Toulouse, mister? No. We're Catholics here, mister. Ain't Baptist or nothing. My mama said they used to burn Protestants and all, but we all friends now. Jestli jdeme do kostela, tak tam mě s těmahle botama ve vztah nepustí. Bet they don't have nothing so fine where you come from, mister. Look at them fine steeples. Ej ty, to je jak v Assassin's Creed 2, ne, tohle? Že mi tam někdo kurva krade. No, já bych potřeboval koně. Jsem chtěl naskočit, ale mě to nešlo. Hej, Jeriku! Village idiot, to je kurva, to... Já ti dám vesničana. Já ti dám vesnickýho idiota, na té vesnici bylo 100x líp, než tady v tomhle skurveném městě.
got off. Ah, damn street trash. The fuck? Ain't you tired yet, old man? You better stop right now. Hey! Moron! Hey, kid, watch where you're going. Bye, mister. Skákej, ne? Na co tady asi drtím ten mezerník? Budeme brzat ještě víc, než už brzá teď. Ty zasraný parchante. Kurva, už ale do piče, na tohle jsem asi starý. Dělej, zvedej se. Tak. Ztratil jsem kvůli tobě klobouk, debile. Doufám, že jsi na sobě pyšnej. Jo, je to úžasný, úžasný ráno, to jo. Kdybych se chtěl schovat, kam bych šel? Někam, kde je tma. Ale blbne mi kabát vzadu. Nějaký zabugovaný. A do prdele, ale už kurva, to už je po třetí, co jsem na zemi. Moje kostrž bude potřebovat vyměnit asi. Seriózně? Your friend, but that kid is, and he robbed from me. Now give me back my stuff and take me to Angelo Bronte. Senor Bronte. The kid was gonna show me before he robbed me. Now, come on. You new in town, mister? Come on. Mr. Bronte's got a lot of friends, mister, but I ain't never seen you. We ain't friends. You don't like no one, mister. Mr. Bronte, he's got fine hair. He got a beautiful house, and I am proud to work for him. He got 50 men, mister. Why he gonna care a thing about you? I just want to speak with him. I'm sure you do, mister. You and them friends of yours been asking about him all over town. He been mighty disrespected. Bunch of muddy Yankees in town asking questions. Well, you and your friend should pay him a visit, mister. He's got a big house on Flavian Street opposite the park. Hey, yokel. Now, get out of here. Skurvený město. Fakt, že jo. Jo, mimochodem. Na Seznamu teďko vyšel článek. Já teda neberu ty jejich články, které se týkají čehokoliv z techniky, je vážně, jo, protože to jsou samý clickbait sračky úplně bohovně, kde to píše úplný retardovaný idiot, který netuší, o čem mluví. Vys nedávej nedávnej článek o telefonech, ale to je jedno. Zase nikdo chce prachy, ale já potřebuji honor, takže jo. Ale dneska tam někdo dal článek, že GTA 6 je dokončená. Tak jsem si tam šel, tyjo, otevřít ten článek, abych se trošku pobavil. A ku podivu jsem tam našel zajímavou informaci. Oni to tam teda prezentovali jako fakt, jako oficiální zprávu, což není pravda. Ale jakýsi leaker
údajně důvěryhodný leaker, který zveřejňuje informace od Rockstaru a v minulosti se ukázal být pravdivý. Tvrdí, že Rockstar se přesunul k vývoji Red Dead Redemption 3. V této fázi je to samozřejmě čistá spekulace. Ale já samozřejmě jako věřím, že Red Dead Redemption 3 určitě vyjde. Byla by blbost, kdyby ne. Hele, když má někdo produkt, který je továrnou na peníze, tak samozřejmě dává smysl, že ten produkt jako bude pokračovat dál, že jo? Proto nebyla od nikdy otázka, jestli vyjde GTA 6, ale kdy vyjde. A taky v jakém stavu, ale to je jiný příběh. No, když někdo má něco, co vydělává prachy, tak v tom samozřejmě bude pokračovat. Až to přestane vydělávat prachy, tak se na to někdo vysere. Ale Red Dead Redemption 2 byla extrémně úspěšná hra. A takže jo, jako trojka určitě. Tím chci spíš říct, že jako takovýhle oznámení je sice hezký, nemusí být vůbec pravdivý. Ale ono pravdivý jako, je to něco jako Schrödingerova kočka, že jo. Ta hra buď ve vývoji je, nebo ve vývoji není. A je to asi úplně jedno, protože jednou prostě vyjde a je v podstatě jedno, jestli je ve vývoji teďko, nebo jestli bude ve vývoji za týden, nebo jestli už ve vývoji je posledních 5 let. Prostě jednou určitě vyjde trojka. No, když to není Valve, tak Valve má vlastně jediný produkt, který má v názvu trojku, a to je SteamOS. Co je tuto? Vypadá jako radar nějaký, aha. Tak jo. Mně by se hodilo vědět, jak se tady troubí. Na tom koni. Nikdy jsem to nepotřeboval na té vesnici, ale tady začínám mít jako pocit, že je to docela asi užitečná věc. Vycházím z toho, že tam šel koupit horn. Že by? No, jasně, to je zapískat. Tady nic takového ale není. Zajímavý, hele, já si to potom klidně hodím do Google, jo. Teďko to asi vyloženě hledat nemusím. Tak. To je zase ta hospoda, ne? Nebo ne? Je to ono. Ale já jsem v té době nežil, ale neměla by mít hospoda něco jako parkoviště na koně. Ale v té době to možná bylo dobrý. Teďko, když člověk chce jít do hospody, tak tam musí jít buď pěšky nebo MHDčkem. A nebo tam to auto nechat. Tehdy? Jaký byly vlastně v té době zákony ohledně řízení pod vlivem? Bylo možné prostě chlastat a řídit koně asi jo, ne? Tak, nebo dávalo by mi smysl, že jo? Přeci jenom to běží ten kůň tak nějak, a ne ten. A kůň není nalitej. Nebo neměl by být nalitej. To jsou zase myšlenky a nápady. Everybody knows him, but nobody wants to talk about him. Apparently lives in a big house on Flavian Street, opposite the park. Good work. So what now? We go pay him a visit. I'll get John, you meet us there. Whatever it takes, we need to get that boy back. I cannot decide which I like less. The swamps or the city. Both are full of parasites, reptiles, and slime. We're a long way east to land we know, and far from real open country. Jo, tak to jsou první zážitky ve městě.
Ale líbí se mi, že je to fakt jiný. Cítím se tady jinak. Cítím se tady jako... Ale konečně někdo milej. Ty seš prachy určitě, co? Buenos dias, tyjo. Je to tady plný... imigrantů, no. Líbí se mi, že se tady cítím jinak, jo. Měl bych se tady cítit jinak. Dávalo by to přece smysl. Já ti vůbec nesleduju, prosím tě. Jsem si těma lemani nevšim, že tady seš. Tak, za prvý jsem si chtěl koupit jiný boty. To je daleko. Ale zatím to tak přežiju, až pojedu někudy tady kolem tu toho, jak si tam koupím nový. Tak. Tyjo, to je další hospoda, tady je víc než jedna, to je hustý. Ve Valentinu byla jenom jedna, tak nějak všude byla jenom jedna, no. Kudy pas se tam vůbec chodí? Ha. Sorry, malám jsem ti vyrazil dveře z pantu. Aspoň vidíš, jako mám žízeň. To jsou ceny, tyjo. $50 za skleničku. Teďko dá člověk za dobrou whisky, tak 150 za trošku ve skleničce. I pose, I show off, I complain. Oh, how very friend. I know. I am ridiculous. Což mi připomíná, že jsem si dlouho nedal svůj oblíbený Glenfiddich. I have seen the sights. Jo, to je viska, jo. Je fakt dobrá. Eternal truth that I am a pies, how do you say, all ass. Asshole? That too. Well, at least you have some self-knowledge. Where were you on your journey? All the civilized world, painting my little pictures, meeting the locals, you know. You a painter? No, I'm a whole ass. I thought we had covered this. Yeah, but you paint. Not according to salons à Paris. No, according to them, I cannot draw, I cannot paint, and I should go away. And so I went away. You miss Paris? That smelly, filthy place with old buildings and ghosts and shit and French people. I have that right here. I guess so. You know, Arthur. Charles. You know, Arthur, don't believe in art. It's lies. Believe in women. They're the truth. Art is lies. To jsem radši neslyšel. But the vagina, that is truth. Breasts. Tak to už je úplně nový level tohle. For idiots. If you say so. Oh, trust me, I've tried both. One is better. Much better. So, I must be boring you. But, here. What is it? It's just a little doodle. You know, in time... Můžu dostat seznam všeho, co tady ten chlápek vypil. Chci to samý. Thank you for the drinks. Well, that's very kind, Charles. No matter. Good meeting you. Tak, doufám, že YouTube nebude vadit tady to, ono tam skoro nebylo nic vidět, takže... A jo, by nemělo snad vadit. Naštěstí je to nakreslený tak na piču, nebo no to, nebylo nejlepší slovo, prostě tak naho... Jedeme dál. Tak. Co pa je tady další video, kde vlastně vůbec jsem? Tady. Mě by zajímalo, jestli to, jako jaký je rozdíl mezi malýma otazníkama a velkýma. Nebo celkově i těma misema, někdy jsou tady vyloženě jenom takovýhle malý kolečka, někdy je to takhle velký. Hej! Zrovna by se mi hodil klobouk v dešti. To víš. A to je dokonce možná ten můj. Jasně, že je to můj.
Takže Riku, do akce. Je to možný, že tady každý chce prachy? Monk, not a priest, and you're a magnificent bit of work. You may have made some poor choices, but which of us hasn't? You have no idea. But you do, and God does, and that's enough for me and for him. We shall see. That we shall, sir. But why don't you hedge your bets and give 2 bits to the poor? There are so many who will go hungry tonight. Ah, tak jo. Bacha, ti do té misky nenaprší, jo. My mentor says that America is designed to induce apathy in people. It's a wonderful insight. He must be a wise man, your mentor. Well, sometimes he's a downright fool, but usually he's the best man I know. That's wonderful. The thing is, poverty will always be with us. But slavery, I thought we had banished that. But Saint-Denis is acting as a staging post for shipping slaves out to some of the islands. I don't believe you. It's 1899. Maybe you should take a look for yourself. I've heard that the pawnbroker down the block around the corner, the one with the green door, well, they say he sells more than forlorn trinkets. Help the poor. Jasný. Mimochodem je potřeba ocenit, jak tady ta hra dobře běží, jo, technicky. Za prvý, co ty máš? Radši to nechci vědět. Za prvý, nepadá. Na to, jak vypadá, tak má poměrně dost dobrý výkon, takže optimalizace, řekl bych, že patří k těm rozhodně dost lepším. Za třetí, díky bohu za to, kurva, používá to Vulkán. Nejlepší API. Děkuju za to. Já doufám, že když už to v tom engineu je, takže GTA 6 bude mít taky možnost minimálně výběru. A nebo jenom Vulkán. Tyhle ty skurvený directy si někdo může fakt strčit do řidi. Skurvenost úplně zbytečná. A bit of a strange question, but you heard tell of slavers around here, buddy? What? Where are they? Who? People you're hiding. I know they're here, don't lie to me. Please, they made me do it. I was always good to them, but they forced me to do it, sir, I swear. Tak, hele, ještě ti dám jednu šanci, aby si jako něco řekl. A když ne, jak dostaneš před držku. Je to až takhle jednoduchý. No, vidíš, že to jde. Co to tady, vole, meleš? Ty někam telefonuješ? Nebo co to bylo? Nemyslíš si, že mě tady vojebeš, já se vrátím a uvidíš. Tohle má fakt dobrou atmosféru. To byly jejich hlasy ze sklepa. Já myslím, že ten kokot nahoře někam telefonuje a o pomoc nebo něco takového. Ne, i to je možný, protože on zmizel záhadně. Please, I'm on your side. It's gonna be okay.
señor. Muchas gracias. Come with me. Nemáte zač. You're gonna be all right now, I promise. That's it. Come on. You'll be safe. Two. To chcete jít jako ještě nakupovat? Kurva, asi vypadněte ven, ne? Krista boha. Jo, takhle, oni jdou za mnou, aha. Jo, přesně. Měli byste mi důvěřovat, protože jsem vás taky mohl zastřelit do hlavy, ale neudělal jsem to. Nejen pojď a uvidíš. Akorát mám pocit, že jsem přišel jinudy. A ne tu tady, ale... Žeš, přestaň se ptát, jako debil, a pojď. Poklidně můžeme popoběhnout, jo, kdyby se... No, vydá, dobrý. Friend Arthur Morgan, come on. So you were right. I found these two imprisoned in that shop. Oh my, that's, well, they are blessed to have met you, Arthur. Trust me in that, they're very unusual. I don't think they speak much English. My brothers, come, let's go get something to eat. Manger comida, please. Hey, he forgot this. Oh yes, thank you. I here. Já nic nechci, Já nechci. Give it to the poor brother. Thank you. I will. Tohle to jsem nedělal za prachy. Jsou věci, které dělám za prachy. A není jich málo. Znělo hodně divně. A to je jedno. Ale tahle tak k ním nepatří. To znělo hodně divně. Každopádně. Hele. No. Hele, to by mě zajímalo, když půjdu k barberovi přímo. Tak bych měl dostat lepší služby, ne? Když se tam vždycky jenom ostříhám nůžkama a tak. To jsem zvědav, protože ty vlasy jsou nějaký až moc dlouhý. Bacha, vole. To muselo být k posrání řídit tramvaj v 19. století, kdy se tady každý blbec prohání na koních. Já nemám, teď co dělá ta sama kurva. No, vidíš to? To jsou lidi ale čurácí, co? No. Hello. Hello. Jo. Nemám nejmenší tušení, co chci, ale doufám, že jak takový profesionál, který vypadá jak takový ten nějaký chlápek na čistícím prostředku, už nevím, jaký to byl, mi poradí samozřejmě, jo. Ale jo, ať tě změna. Já už vím, proč, protože ty vole, to byl ten... Shaving kit. To, co já jsem používal v tom kempu, a ne. A ne tohle. To je takhle vypadá úplně příčerně. To je něco strašného, ale. To chce ještě jako fakt trošku. To je ono. No to, hele, možná jo. Ty vole, jak nějaký americký herec. A to není ono, to chce aspoň menší.
Vousy ne. Když to udělám takhle a teď se vrátím k... Aha, on už to nejde, jasně, protože... Aha, jo, to není jako v GTA online. Dobrý, tak nevadí. Tak vypadám, kdyby mi někdo dal supermanský oblek, tak můžu po nocích zachraňovat životy. Je to nezvyk, ale ono to doroste. Tak, někde jsem parkoval ještě. Dobrý, ano, procházím. Ale tohle je dobrá cedule. To je hodně, hodně zajímavá cedule. Hello. Hey, partner. Tak. Ale já bych šel sem a stavil bych se tady. Abych si koupil jiný boty. Nebo celý jiný oblek. Třeba já jsem teďko docela si boostnul tu... ten Honor. Bych možná dokázal si koupit něco lepšího, ne? Tady zase bude každý držkovat, že jsem tady s koněm na chodníku, že jo? Bacha, slečno, vole. Nic francouzského nechci slyšet, na začátku jste mě pěkně nasrali. Zdravíčko. History, women and men both deserve to decide the future. This is meant to be the land of liberty, but somehow I am not Monsieur. Free to vote. Who says that? Oni fakt neměli ženy jako právo volit. Tak to je ale totální píčovina. No ale to fakt jako nemá už žádný jako smysl, ne? Čemu ty volby potom jsou? You, my friend, what do you think about women's suffrage? Women voting? Sure, why not? Oh, thank you, sir. You are a true progressive. Anyone dumb enough to want to vote, I say go for it. Oh, a cynic. How dull for you. I do hope you grow out of it, young man. It's so unappealing. Unappealing is what I do best. Ah, ty dneska perlíš, Arture. Radši jdeme pryč, než dostaneme přes hubu. Tak jo. How do you do? On vypadá jak nějak... jak nalitej. On prostě furt čumí do země a stojí, jako kdyby se musel opírat o lopatu, co to je. Fakt, že jo? Co to je? Ty držubu. Já to věřím. Jo. People around here come in just for those. A to jsem si už koupil kdysi dávno, jak se tady píše, ano. A dokonce, jo, takhle možnost vyloženě volby. Hele, tohle je možná lepší, než si kupovat outfity. And there we go. A možná je to lepší takhle zkombinovat nějak. Tak, teď si dáme šerc. Ježíš. Tam venku furt bude něco keca, sakra. Některý lidi se tady snaží nakupovat, víš? Nechtěl jsem náruš... Jo, ono se to, já jsem se prolistoval, až jsem, aha. Come now, don't doubt yourself. That looks excellent on you. Now
Now that will bring your outfit together. Jo, víš, co by mě taky dalo together? Třeba, kurva, kdybych si mohl vybrat nějaký to zastaraný triko. Zatím jako nějak úplně nechápu. Jo, ono možná není dobrý používat jenom klávesnici, aha. I only stock the best in my shop. Buy from me, and you'll never be disappointed. That is one of my favorites. No, konečně boty, že ano. Jestli budeš ještě chvilku venku řvát ženská, tak za chvilku nebudeš mít čím hlasovat. Is a local favorite. To chceš jako říct, že tu tady nosí každá buzna, sakra. Počkat. Ano, ale ještě by to chtělo pořádný klobouk, a ne tady ten salámovej, co mám teďko. There are a few colors you can go with for this one. Sure. To je ono, tyjo. Teď jsem fakt spokojený s tím, jak vypadám. No. To je fakt dobrý. I ten jako... I to kompletní oholení nebylo vůbec špatný nápad. Fakt dobrý. Tak, co teď? Tady. Dutch. To prdel. Ach, já jí tam za chvilku dojdu tyhle střely do hlavy, jestli ještě chvilku budu poslouchat o tom, jak chce volit. Víš co budu, víš koho budu volit já, toho, kdo ti zavře hubu. A to jsem ještě před chvílí neměl nic proti tomu, aby si šla volit. Ale teďko... Už je to jiná. There you are. You boys ready? Of course. What else do you know about this guy? Not much, just he's some slick little greasy-haired European who's clearly got power and money. Now, listen, if we go in there and start shooting up the place, the boy's gonna get shot, that I guarantee. Better like this, you're gonna have a lot of protection. Ain't no one gonna get shot, Arthur, so everyone just relax. We'll charm them. Trust me. This the place? Must be. You okay, John? I guess. Excuse me, sir. We have an appointment to see Mr. Bronte. Who are you? You get your boss down here and now so we can talk about this like gentlemen. Run along now, boy. Was that the special Dutch charm I heard so much about? Relax. You looking for a problem? I got this. Don't worry, boys. We come in peace. We just need to straighten a couple of things out with your boss. Chi sono sti buffoni? Sono qui per Picciotto. Coi soldi? Why do you take his son? Excuse me. I said, why did you take his son?
We ain't got no problems with you, sir. Nor you with us. But if you want to start one, there's gonna be a lot of folks dead in this room before it's done. So, you walk into my city, stinking of shit and looking like this, and you come into my house before you have a bath and you tell me how to act? You ask me to show compassion. Have I not shown you almost infinite compassion already by simply allowing you to breathe in my presence? Indeed you have. Now, we are simple country folk. All we have is each other. And you have gone and you have took his son over some dispute with some inbred ex-slavers. It ain't got nothing to do with any one of us. You had nothing to do with destroying the liquor business! We was innocent bystanders. And that which we weren't innocent of, well, we most surely were ignorant of. You twist words, you lie shamelessly. You think you are better than everyone else. Teodoro. That is the best woman. Angelo Bronte. Dutch Vanderland. Arthur Morgan. Arthur, the pleasure is mine. John Marston. All mine, please. So, can my friend have his son? Of course, of course. But should I be out of pocket over a misunderstanding? Of course I know you would not want that, huh? No. So how about this? You perform a simple job for me, and you get your son back. What is it? A couple of people have taken to grave robbing in this cemetery. Well, that is a fine place for it, the best. I love this guy. I love you. See, they've taken not only to desecrating the dead, but they've done so without paying a tribute to the living. Thing is, they see my men, of course they run a mile. So maybe you two head off, huh? And you, Mr. van der Linde, you tell me more about my manners. Salute. Salute. Grave robbers? You think he's taking us for a fool? No idea. What choice do we have? None, I guess. This is idiotic. Are you gonna mount up? Let's go, boy. Come on, then. A potom, až tady bude trochu klid a skončí ta mise, tak tady o téhle hře něco prohlásím. A bude to naprosto od srdce. A naprosto si za tím prohlášením stojím. We don't even know where Jack is. Listen, we found Bronte. We got in there. Dutch is with him now. All things considered, it could have gone a lot worse. That poor kid. I ain't been a good father to him. I hope he's okay. He'll be fine. I figure the Braithwaites were going to hold Jack ransom for all the money we cost him. They must have sent him here so we couldn't get to him. But Bronte knows by now there's no Braithwaites left to pay him. Jack ain't much use to him anymore. Let's just get this done and let Dutch handle the rest. I just hope you're right. Okay. I think this is it. Keep it down. Let's get your horses up ahead. Hellfire! What's wrong now? Co to meleš, vole? Co děláš? Což debil? Nebo mi něco uniklo? O, jako hitch, to jsem chtěl, ale...
Já nevím, kam se to dá hýčnout. Jo, tady, k tomu, aha. Já myslím, že to je hydrant nebo co. Ne, to taky není ono. Bo stačí to takhle? Jo, dobrý. A co je tohle za... divný... efekty? Jo, co jsem o téhle hře chtěl prohlásit? Tady ta hra je mnohem, mnohem lepší než celý GTA 5. Já jsem hrozně rád, že někoho napadlo udělat hru v téhletý době. Samozřejmě, že to začalo už u toho prvního Red Dead, který jsem nehrál. Ale jsem rád, že se prostě mimo to GTAčko dostane tolik péče i téhletý době, protože ta má rozhodně něco do sebe. A ta hra jako taková je udělaná úplně skvěle. GTA 5 mi přijde jako takovej, já nevím, jako takovej totální, jako je to dobrá hra, OK. Ale po každý, nebo čím víc to hrajou nebo tak, tak je to strašně zdementněný a skriplený. Aby se to líbilo takovému tomu typickému 12-letému konzolistovi, co si pořídí první Xbox. A nebylo to moc těžký na hraní a nemělo to jako moc vážný témata nebo moc složitý na pochopení. Já nevím, prostě GTA 5 je divná. Něco mě tam na té hře, i když jsem si jako vždycky dokázal užít, tak mi na ní něco nesedělo. A proti tomu to Red Dead, to je... tak řekněme... nevím jak to říct, jako... tak vyzrálý. Nejenom co se týče technického stavu, ale celkově, jak ta hra prostě je napsaná a jak se vypráví a všechno. Já to řeknu ještě víc, jako ještě víc, možná ještě trošku líp. Tady ta hra totiž není napsaná a vytvořená pro lidi, kteří hrajou Roblox a Fortnite. Řeknu to až takhle na plnou hubu. Takže tak, líp už to říct neumím. Tak, a protože tady furt jenom kecám a nedávám pozor. Je tady někde ten brief, jako byl v GT. A? Já potřebuju ty instrukce, co mám dělat, no, asi to neuvidím. Prostě se někam proplížit, chápu. Jo, párycha se bylo, co? Aha, to je mi líto. Já to chápu, já se snažím. Takže, tady si někdo přišel pro nakládačku. Hej! Careful, they're leading us out in the open.
Já tu nemám tu brokovnici, jak to, že mám pokaždý jiný itemy, sakra. Hey, co? Ty zasranče. Můj klobouk, dobrý. Tak. Tady vidím hovno, ale je to super, protože to má kurva dobrou atmosféru. To je na mapě trošku jako jinde, ne? Ano, ale musíme jít správně, vole, Johne. A mám někam do sraček. Když říkáš quickly, tak teda quickly. Tak, počkej. Že by... Teď je taky otázka, jestli... Do prdele. Tomu člověku můžeme samozřejmě věřit, jo? To, co říkal John cestou. Kurva. Zděláš prdele. Sakra. Prdele, troška střílení a... Zbudí to tolik rozruchu. Tady by to šlo přelézt, neříkej mi, že ne. Jsou tady dokonce takový ideální výstupky na nohy. Ale jestli tady chceš pískat, tak si ti hrát na průvočího na nádraží a táhni do řidi. Fuck. Kurva. Tak kudy teda ven v tom případě? A do píči. Kdybych nemusel za tebou, ty zasrančet. Jak mi to vyšlo? Tak to nedáme, ty vole, těch tady jak sraček. Hrozně je tu. To si děláš prdel. Já nevím, kudy se chodí ven. Promiň, fakt mě to sere, ale ani nevíš jak moc. Vás jenom donutili se mít umřít. Jericho, dělej! Pryč!
fofrem, pryč. Já jinak fakt nic nevidím, ale já vůbec nevím, kam jedu. Já vím, že to není úplně chytrý, když jsme prásadovaný, ale pokud mi to přidá aspoň trošku světla, jakože asi úplně moc ne. Je to úplně k hovnu, sakra. Klid. Tamhle to zmrda pod prásknem. A jedem, ještě pryč, dál. Nikdo to mohl slyšet. Ale tady máš něco, mrkev, ano, třeba. Klid. Už to bude dobrý, jo? Už to bude dobrý. Počkáme tu chvilku. Tak. To bylo fakt dobrý, ale tohle. Dobrá mise. A ta hudba, luxusní. Atmosférický, všechno to bylo úplně úžasný. Ale tohle zandat. Já doufám, že jsem si neudělal další bounty problémy. A ještě moment, ještě se uklidníme na chvilku takhle. Za prvý. Tady Jerick si zaslouží mrkev. Sice vzhledem k tomu jménu by se spíš hodila kost, ale to nevadí. Já si vezmu, já si dám. Jestli mám. Nemám? Já nemám whisky. A kurva. Jo no, to asi jo. Tady ale fakt vidě hovno. Na to lampa teoreticky svíš, jako spíš víc svítí do ksichtu než na cestu, ale aspoň. Pro dobrý pocit bych ji klidně nechal vytaženou. Jo, to jsme zdrhali až takhle daleko. To snad není možné. No, ty vole, jako jo. Slušný. To mi ani nepřišlo. Já jsem se jenom furt snažil dostat úplně co nejdál. No tohle, tohle je dobrý. Z toho first personu už něco vidím konečně. Já s tou lampou. Já vím, Jerryku, dobrý. Bude dobrý. Což další mrkev?
Já ti klidně dám mrkev. Tak. Ne, ale tady ta hra je fakt o tolik lepší než tak je ta pětka. Já vím, že to je jiná hra. Já vím. Vím. Vím, že je to trošku jiný. Ale je to podobný žánr, podobný princip a nakonec je úplně stejný vydavatel a vývář, jo. Takže jako tomu porovnávání se úplně nejde občas ubránit. Rozhodně to neberu jako GTAčko ve westernu. Let's get going. What a fine man. Hey, friend. Thank Mr. Bronte for everything. Yeah, I'm fine. Come on. You know, Arthur, Mr. Bronte has invited us to a garden party at the mayor's house. And us, just simple country boys. Jo, tady se člověk tý nálepky toho vesničana prostě kurva nezbaví, co? Let's go! We have a new camp set up, Jack. You're gonna love it. Yeah. All right, let's get this. Každopádně. You sure you're okay? Dneska je 9.9. Já tady ještě pár videí udělám 11. A potom se na nějakou dobu odmlčím. Protože budu muset strávit pár dní v nemocnici. Nejde o nic vážného. Je to na 3 dny. Ale zkrátka, když tady pár dní nebudou vycházet žádný ty videa v dobu, kdy obvykle vychází, tak je to proto, že fakt mám něco vážnějšího na práci. A pokud nechcípnu z těch výtvorů v té jejich kuchyni tam, protože to bude k posrání. Tak se i vrátím zpátky. Jinak nejde o nic vážného, je to menší operace. Jediný, čeho se tady bojím, je fakt ta jejich kuchyň. Přemýšlím, tyjo. Asi by mi tam nedali prazdroj, co, kdybych jim řekl, že místo toho jejich odporního kaka bych si dal jenom lahev. Asi ne, co. Sakra. Stocks a fine bar. How did you fellers get on? Any problems? A whole heap of them. We about double. A není to zvětšení penisu. Ani zmenšení. A není to změna pohlaví. V pohodě. Unbelievable. Each to their strengths, Arthur. I went in there with a gun and left with a party invitation. So what'd you say this was? A garden party? A big gala at the mayor's house. I'm told every rich fool in Lemoyne will be there. Bronte? Oh, he'll be there too. Seems to more or less run this city. At least that's the way he sees it. Could open up. Ale vypadá to, že tady budu mít něco, co mezi tím můžu dát naaplaudovat a zveřejňovat, což je docela fajn. Trošku jinou hru. Mám toho na disku 250 giga, bych to možná mohl zpracovat. Italská kuchyně není špatná, hele. Risotto, pizza a tím končí mý znalosti italské kuchyně. Těstoviny. Nepočkej, těstoviny. Jack, how are you, boy? I'm fine, thanks. Everything's okay now. I když mi přijde, že Italové takhle ani nemluví. Takovým tím klišé přízvukem. Oni, mně spíš připadá, že oni nechávají hrozně velký důraz na určitých třeba N a M. Not outside of a circus. Well, let me tell you all about him. John, you go be with your family. Arthur. Já mám takový
Občas dělám něco pro zákazníky z Itálie a jako mít s nima dvouhodinový hovor je docela zajímavý. Ten jejich přízvuk je opravdu jako... Ne, to je jako fakt něco, no. I don't know how to say it. Thank you. I understand. Come on. Do as Dutch says. Go be with your family. Co, nebude žádná party, jako když jsme osvobodili Shona? No tak, kurva, bychom mohli otevřít pár flašek, ne? Oslavit to, jaký úspěch. No, vydá, vole, tak jo. Vytáhneme kytary, otevřeme flašky a jdeme pít. Ha. Jo, jo. Počkej, ještě než začnete, je tady... Je potřeba. Jsme jako zase všichni celý gang zpátky, až na ty, co umřeli. Je potřeba si položit tu nejdůležitější otázku. Která zajímá všechny. Není to otázka, kde je tady hajzl, to je tady všude ve křoví. Ta otázka je přesně ta, kde se tady dá kurva sehrat nějaký chlast. Počkej, jde na mě, já si musím jenom nalejt. No, ahoj, kovbojko, ty vypadáš docela dobře. Chlast nemáš, to by si vypadalo ještě líp. Pokračujte dál, já vás doženu a pak tam přijdu. Další. Se snažím držet tempo v reálu. Když pije on, tak piju i já. Začíná to být jako docela slušný. Dáme ještě jednu, Arture, pojď. No to je to, aby člověk za chvilku vyrazil do ledničky pro další. Doufám, že jste ještě neskončili. Ještě jednu, jo, to se nedělá tady, aha. Jasný. Proč je ten chlast tak daleko, toto nemůžeme posunout k tomu ohništi? Nejsi v náladě, jo. Víš, co potřebuješ? Tekutou náladu. Máme tady toho plnou bednu, teda než to stihnu vychlastat, ale... Do té doby je tady plná bedna. Kurva. Ještě... Už takhle problém chodit, ještě mi tu dávíte takový překážky do cesty. Ne, neřek, povídej. Počkej, Housej, nebo kdo to vypráví? Housej, počkej.
To neznamená, že když je ve hře ten chlast tak daleko, že v reálu nemůže být blíž. Čekej. Dobrý, houzej, povídej. I was newly an orphan. Anyway, I got caught by some hill country sheriff stealing a chicken, I think it was. And he decided I was going to be hanged for it. For a chicken? Yes. Only Tahiti, dear boy. Tahiti. If you say so. Počkej, ticho. Ticho, vole, poslouchám historku. An unspoiled paradise. Yeah, I hope so. Clean through. Instead, they hang the sheriff. And I got away with nothing more than a sore neck. No, teď jsem, vole, myslel pointu, jsi spokojený radši. Absolutely petrified. Fair enough. Jak to bylo s tím šerifem? To fakt vůběsali jeho? Ty vole. Ha, Lenny, my boy. Hej, tady je dámská party, můžu se připojit? Sice nemám střevíčky ani šaty, ale vždycky jsem měl třeba jako dobrý smysl pro nakupování. Můžu? Just like a regular evening for you, Uncle. Well, I try to keep some fun in my life, Mr. Morgan. That's how you stay young. He screwed me to the wall. He never let me catch my breath. I got no sleep at all. No tak jo, hele. Tohle byla zajímavá část, takhle ve městě si pobejt. A zase brzo, nejspíš teda v pondělí u dalšího Red Dead Redemption 2.